A kde je mamina? Mamko, utíkej, hoň ti, jojo. Teta se ztratila. Jojo nám někde půjde. Jojo je tam. Kde je Jojo? Jojo zvedne ruku. Tátu do podzamky na kaštánky bude muset. No, však jo. Ještě ne. Ještě bývají bílé. Tady jsem. Nenavádět. Tady jsem, haló. Kde je Jojo? Haló, haló, tady. Ahoj. Ano, Ježíšku, správně, rovně. Tam jsi měl utíkat, tam. Tady jsi tam. Tady jsem. Oj, oj. Tam musíš jezdit, tam, tam. Tak, no. Ho, ho, ho. Kuk. Ahoj. Bá. Bá. Bá, za mámu jdeme? Tak tudy půjdeme za mámu, pojď tady. No počkej, tam ne. Čekaj, mamko, to si se schovala moc jednoduše teda. Máma se ti přesunula. Tam je, honem za ní. Mamo, už tě máme. Našel jsi maminu? Tak teď si budeš chovat, ty a táta tě bude hledat, jo? Tak já počkám do 10 a budu... 6, 7, 8, 9 a 10, už jdu! Kde pak je ten můj Jojo? Kde pak je ten... už tě vidím. Už tě mám. A kuk. Tak, ahoj. A teď se vám schovat teta, jo? Já. Teto, tak si víš, schovat, když se vám očujeme počítat do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Teto. Teto, už jdeme. Tak, musíš na ní zavolat. Zavolej Teto. Zavolej Teto. Není tady. Není, tak hledej. Není, tak Teto, ozví se nám. Tam. Tak tady pojď, tam. Prej to není průchod, jo? Aha, tady to nikam nevede. Chlapí se našli. Tak pojď tam.
tak. Našel. Našel tetu. Jde? Já to chcám. Tak jde, ahoj Maši.